Ahoj, já jsem si připravil něco o netetestru. O čem to bude tahle přednáška? Mám tam 80 slajdů a 20 minut, takže to bude rychlá přednáška. Chtěl bych zmínit trochu interní věci z testru, věci, které nejsou v dokumentaci úplně dobře zaznamenané, a hlavně zmínit novinky od verze 2.0, to jsou novinky asi za poslední rok a půl necelých. Tak, jediná otázka, kterou na vás budu mít, používáte někdo netetester? Super. Jsem rád, že ho i někdo nepoužívá, protože jsem si tady připravil takový rychlý quick start, jak se píšou v netetestru testy. Jednoduchý kód. Velmi jednoduchý. Máte metodu user create, která vám vytvoří nějaký pole. A to je kvalita kódu pro 20-minutovou přednášku, takže to neberte moc vážně, je to fakt jenom na ukázku. A kolikrát za den, když programujete, si uděláte dump, co vám z toho vypadlo. Očima zkontrolujete, jestli to je správně, jestli tam je to, co má být, a když to je, tak ten kód zase smažete, kašlete na to a jedete dál. Kdybyste ale místo dumpu napsali jednoduchý assert, což je PHPčkovská nativní funkce, tak už máte jednoduchý kód. Takovýhle kód uložíte do souboru a kdykoliv ho později spustíte, ověříte, že vám to stále funguje. Když to selže, dostanete varování a jste rádi, že víte, že je někde něco rozbitýho, jenom tady z toho nepoznáte, co se rozbilo. Je fajn vědět, že se něco rozbilo, ale pořád nepoznáte, co se rozbilo. A v tuhle chvíli na řadu přichází netetester, composer require netetester, do souboru s testem si vložíte nějaký autoloading a můžete začít používat vlastnosti netetestru. Místo PHPčkovského assertu píšete asserty v testru a když takový assert selže, tak uvidíte něco takového. Není to úplně super ještě výpis, ještě se dostaneme dál, já vám jenom ukážu na dalším slajdu, co je pro nás důležitý. Vy v tuhle chvíli už víte, co se rozbilo. Vidíte, že username by měl být lowercase. Aby jsme to trochu vylepšili, tak si do testu ještě uděláte tester environment setup a to je taková maličká Tracy. Tracy je pro web, pro testy existuje tester environment setup. Potom, když vám ten test selže, tak už je to použitelný výpis. Vidíte, test selhal, v diffu uvidíte, očima si přejdete, co je tak přibližně špatně. Očekávaná hodnota a aktuální hodnota se uloží do souborů, tady se vám vypíše div, můžete si to porovnat a přibližné místo, kde k chybě došlo. Tohle za mě už je použitelný velmi dobře. Jak takový test spustíte? Testy uložíte do souboru, jedna z konvencí je používat příponu PHPT, spustíte to jako jakýkoliv obyčejný command lineový skript. Selže, to už jsme viděli. Co dál ještě můžeme podívat se, jaký je návratový kód. Nenulový návratový kód znamená, že test selhal. Tak, teďko tohle je úplně nejjednodušší test, který se v netetestru dá zapsat a tak můžete pokračovat dál a vytvářet testy. To je vše, co netetestr vlastně potřebuje. Potřebuje standardní výstup, standardní chybový výstup z toho skriptu a jeho exit kód. Výhody tady toho přístupu, naprostá izolace mezi testy, nemusíte řešit, když spouštíte jeden test za druhým, jestli se vám náhodou super globálních proměnných někdy něco nepřepsalo, jestli stav statických proměnných je takový, jaký by měl být, vždycky máte čistý prostředí. Snadno krokovatelný kód při debugu. Většinou, když vám testy prochází, tak se o to nestaráte, pak uděláte změnu v aplikačním kódu, a nejenom začnou failovat testy. Dost často, 95% typuju, se podíváte na failující testy a řeknete si, aha, jasně, to dnes to jsem upravil, musím změnit kód. Ale někdy tak je to dost záludný, někde uděláte změnu v kódu a nevíte, proč vám ten test začal failovat. Jelikož každý test pro netetester je PHPčkovský skript, stačí ve svým IDčku nastavit debugger a můžete test spustit z IDčka a začít to postupně krokovat, tak se dopracujete, co se vlastně pokazilo. Opět, protože se jedná o obyčejný PHPčkovský skript, můžete spouštět testy třeba z prohlížeče.
na místo environment setup si tam dáte Tracy. Při chybě, když ten test failuje, vyskočí na vás krásně Tracy. Nevýhody nejsou. Hodně testů. Jakmile jednou si přičuchnete k testování a zachutná vám, tak začnete sypat test jeden za druhým. Tohle je krátký, zkrácený, velmi zkrácený výpis testů samotného netetestru. Těch testů tam jsou desítky. No a teďko, jak je spouštět? Když máte čas, když máte spoustu času, klidně můžete takhle jeden hezky po druhém si je projít, nebo si to napsat nějaký sofistikovaný bešovský nebo baťákovský skript, který tu práci udělá za vás, anebo použijete netetester. Tester totiž funguje i jako command lineová utilita na spouštění těch testů, který vy jste si napsali. Občas můžete zaseknout, že se tomu říká spouštěč testů nebo test runner, ale většinou prostě, když se řekne tester spouští testy, tak se tím myslí tohle z command line. Tak, jak to vypadá? Tohle jsou testy z netetestru plus jeden, aby bylo vidět, že tam tak něco failuje, jsem si tam přidal. Nějaká krásná hlavička ASCII art na začátek. Testy, tečka znamená prošlo, fail znamená failed, S znamená skipped. Takhle vy si spouštíte testy, continuous integration server, všechno funguje tak, jak má, jste šťastný. Paralelně, teď už se pomalu dostávám k takovým těm internějším věcím testru. Tímhle s tím bych teda ukončil quick start a řekneme si, jak tester spouští testy paralelně. Ten spouštěč testů, tester z command line, když vy ho spustíte, zadáte mu cestu k nějaký složce, on si vytvoří seznam těch testů. Jo, udělá si prostě jednoduchou frontičku do pole a pak ty testy spouští, vytváří, spouští vlastně samostatný PHP procesy. Pokud vy mu dáte parametry E4, defaultně teda 8, já to tady mám jenom E4, aby se to sem vešlo, tester, ten test runner si vytvoří 4 fronty a když to má připravený, začne testy spouštět. Vyzobne si a pouští procesy jeden vedle druhého. Takže tady poběží teď 4 paralelní procesy a tester run čeká, až mu nějaký test doběhne. Tak jeden test doběhnul, prošel, vezme další z fronty a jede dál a tak stále dokola. Další 3 mu skončí, vyzobne si další 3, předá je dál, vypadá to, že to dobře dopadne. Super, poslední 2 testy a nedopadlo. Poslední failoval, tester dokončil testování, skončil, výsledek je failed, ale tak už to v životě prostě někdy chodí. Anotace. Když si ten tester připravuje seznam těch testů ke spuštění, seznam těch procesů, tak vlastně tu frontu, ten úvodní seznam můžou ovlivnit anotace. Zase jednoduchý test, nebudu ho tady dál rozepisovat. Soubor, a vy když ho anotujete anotací skip, tak ten tester ten proces vůbec nespustí. On ho zahodí, označí ho jako skip a tester test přeskočí. Prakticky to moc není, hlavně si dávejte pozor, kdybyste tu skip anotaci použili, že se dost často zapomíná, že tam vůbec nějaká je a ten test vám nepoběží. Užitečnější anotace je PHP version. Zase, spouštěč testů si najde testy a teď najde tady tu anotaci, zkontroluje si, na jaký verzi PHP běží a pokud běží na verzi mladší než 7.1, tak ten test opět přeskočí s nějakou hláškou. Test vyžaduje verzi aspoň 7.1. A máme tady první novinku. PHP extension. Pokud není k dispozici dané rozšíření, test opět bude přeskočen s hláškou chybí rozšíření. Anotace multiple N. Dostáváme se k anotacím, které ovlivňují seznam těch testů na začátku. Například pokud test anotujete jako multiple 2, tester nakonec spustí ten test dvakrát. V podstatě provede tohle, z toho spustí proces PHP, tenhle ten test a předá mu parametry multiple 1, multiple 2. K čemu je to dobrý? Například, když vy víte cache storage nebo jakýkoliv kód, který potřebujete otestovat jako při konkurenčním běhu, vytvoříte si test, anotujete ho multiple 100,
spustíte test s parametrem pomlčka je 100 a v tu chvíli vám běží 100 vlastně skriptů vedle paralelně a když jeden sfailuje, víte, že je něco špatně. Samozřejmě, když žádný nesfailuje, ještě to neznamená, že je všechno dobře, ale už máte rozhodně větší jistotu. Test case. V těch jednoduchých příkladech na začátku jsem ukázal, jak vlastně lze psát aserce. Tester obsahuje třídu tester test case, do které vy ty aserce můžete zapouzřit. Na takovýhle třídě vy si pak nadefinujete testovací metody a když ten test oanotujete anotací test case, spustí se v podstatě takhle. Pokud má ten test case tři metody, spustí se tři samostatní paralelní procesy s parametrem metod test first a vždycky jenom ta daná testovací metoda se v tom testu zavolá a vykoná. Pokud vy to ten test case neoanotujete, prostě uvedete bez té anotace, tak se spustí všechny testovací metody jedna za druhou. Poslední anotace, která má na svědomí navýšení počtu těch testů, těch procesů, je data provider. Může to být iný soubor nebo PHP soubor, který vrací pole. Zase vytvoří se několik paralelních testů, víc testů se spustí a jako parametr se jim předá provider, název sekce a cesta, tady bude, reálně tady bude full path k názvu tomu souboru. Uvádím to tady proto, že vy vlastně, když ten test chcete spustit pak samostatně z command liney, bez toho test runneru, aby vlastně jste věděli, jak ho spustit. V podstatě, když zavoláte tenhle ten kód, tak se provede jenom tady pro tu sekci. Tak, další malinká část pořadí spouštění testů. V jakém pořadí se testy spouští, by vás mohlo napadnout? Nebo někdy byste si řekli, můžu toho využít, spustím nejdřív tenhle ten test, potom tady ten test, tenhle ten test. Odpověď je v náhodném pořadí, takže na to rozhodně nespoléhejte. Ono je to takový pseudonáhodný. Interně se tam je prostě iterátor přes file systém, a každý file systém vám ty testy vrátí v jiném pořadí. Ale obecně berte, je to náhodný, nespoléhat na pořadí, v jakém tester testy spouští. Ale od verze 2.0 se ty testy, které minule sfailovaly, pustí jako první. Názorně ukážu, vy spustíte testy, 1, 2, 3, 4, 5 vám jich sfailuje, pustíte to znova a ty sfailující se pustí hned na začátku. K čemu je to dobrý? Jak se toho dá využít? Tak za prvý, je to takový mentální bombonek, bych to nazval, že vy, když vlastně vám failujou testy a řeknete si, aha, teď to opravím, uděláte úpravu a ty testy spustíte tak, jakmile vidíte, že vám tam naběhlo prvních 5-6 teček hned na začátku, tak už víte, no jasně, už to nebude failovat. A pak už jste si skoro jistý, že to doběhne. Prostě nemusíte čekat, až doběhne úplně celá ta série testů, ale víte, že už to vede dobrým cíli. Zajímavá možnost je ale při použití dalších přepínačů, který tester nabízí. Parametr watch. Normálně, když vy spustíte tester a jenom název adresáře z testy, tester si udělá frontu, testy spouští a skončí. Musíte znova kliknout a spustit to znova. Pokud vy uvedete parametr watch, tak tester neskončí a čeká. Čeká, jestli se změní ten zdrojový kód, nebo jestli se změní kód testů, ten parametr je opakovatelný a zadáváte vždycky cestu k adresáři, který se má sledovat. Další možnost je tester parametr stop on fail. Ono pak to začíná být napínavější, když máte třeba 100 testů na knihovně nebo na aplikaci a teď pustíte testy, teď vám první sfailuje, pak to pokračuje, druhý sfailuje, vás to rozčiluje, co to docela rychle mačkáte, vím, co mám opravit. Tak s tímhle s tím parametrem tester se prostě zastaví, hned jakmile sfailuje první test a nejde dál. Ty parametry můžete nakombinovat, jak je libo, a dají se tím dosáhnout docela slušný workflow. Další téma, proměnné prostředí. Proč to tady vůbec vlastně zmiňuji o proměnných prostředí? Dost často služby, které vy nemáte u sebe na serveru, ale třeba Continuous Integration služby, se konfigurují přes proměnné prostředí. Nějaké různé API klíče, tokeny a tak podobně.
Tester nám proměnný prostředí mě sahá. Je to jako, když si spustíte přesně ten skript z příkazové řádky, ten test, tak stejně, když to spustíte z runner, tak na proměnný prostředí mě sahá. Například proměnná prostředí home zůstane zachovaná tak, jak je, uvidíte, když to potřebujete. Přidáte si tam secret key, nakonfigurujete si environment variables, jak potřebujete. Můžete si je nastavit i v setup skriptu, to je zase jeden z parametrů testru. Psal jsem tam slide před tím, že tester si některé proměnné prostředí přidává. Tohle je jedna z nich. Konstanta environment runner. Konkrétně teda se jedná o proměnu prostředí nazvanou netetester runner. Pokud je nastavená, tak si můžete být jistý, že ten test spustil tester. Čemu je to dobrý? Jak jsem říkal, pokud test spustil tester, uděláte tester environment setup. Pokud to běží třeba z webu, protože uděláte tracy debugger enable, někdo to využije, záleží, jaký máte workflow. Další konstanta, environment tree, je to číslo fronty, ve kterém test běží, konkrétně je to tohle číslo. A k čemu je to dobrý? Protože mi dochází čas, tak to vám řekne David Matějka v další přednášce. Díky, Davide. Novinky. Teď se vrhnu na novinky. Projdem si to. Říkal jsem, že jedna z konvencí je testy pojmenovat PHPT. Na GitHubu se objevila požadavek člověka, který přecházel z PHP unitu na tester, že se mu líbí konvence souborů, který končí test.php. Obecně PHPT příklad může být třeba i problematická pro někoho, když spouštíte testy z prohlížeče rovnou, tak zase musíte nakonfigurovat web server, aby je správně interpretoval a tak dále. Můžete používat tu konvenci, je to v podstatě jedno. Další novinka, nevím, pokud znáte command line parametr n, když spustíte PHP pomlčka n, ten udělá to, že zresetuje všechny PHP iny nastavení. On je teda neresetuje. On v důsledku, nebo takhle, on parametr n zajistí, že se nenašly žádné PHP iny. To znamená, že všechny iny hodnoty jsou výchozí. Bohužel se vám nenašlou ani všechny extensiony, které máte. Máte jeden pozitivní dopad, že to PHP v celičku je daleko rychlejší. Nevím, jestli jste někdy zkoušeli, ale třeba když máte 7 extensionu, tak se vám start protáhne třeba až o 100-150 milisekund. Je to prostě čistý. Když už tester teda má tak čistý prostředí pro testy, je fajn, aby i ty testy běžely vždycky, aby když je spustíte na jednom počítači, na druhém, na serveru, aby měli zase PHP nakonfigurovaný všude stejně, aby vám ty testy někde nefailovaly, někde zase neprocházely. Takže tester dost dlouho, nebo dlouho on to používá do dneška, přidá automaticky parametr n. Podíž o to když potřebujete pro testy mít loadnutý nějakou další extension. Řeší se to tak, že vy si k testu do adresáře přidáte vlastní PHP iny a přes parametr testru, který tady teda neuvádím, toho testu předáte a on použije tohle z PHP iny. No, je to sice krásný, čistý, ale když něco vyvíjíte na lokálu, tak vás to akorát rozčuje, že furt musíte někde něco psát, nějakou cestu k PHP iny a bůh ví co ještě. Novinkou je přepínač velký C a to znamená, že se ten parametr n nepoužije. Použije se prostě to PHP, který máte, PHP iny, který máte v systémovém adresáři, tak jako máte nakonfigurovaný PHP v systému. Přijde expect. Přemýšlel jsem, jak slovně vysvětlit, co přijde expect dělá, ale nemám proto asi dost slušnou mentální základnu, tak vám to ukážu na příkladu. Na začátku jsem ukazoval velmi jednoduchý příklad. Metoda UserCreate vytvoří uživatele. Tady se trochu rozšíříme. Namísto username přidáte ještě nějaký heslo v plaintextu a z té metody vám vypadne pole ID username hash hesla a kdy ten uživatel byl vytvořen. To je hezký, ale když takovýhle test zkusíte po druhý, tak už vlastně tam nejsou ty hodnoty konstantní. Jo, tam nejsou deterministický, bych to nazval.
Takže vy místo toho dostanete prostě úplně jiný pole. Teď jak se to řešilo? Většinou jste si ty, buď jste si ty položky otestovali jednu po druhý, že tam je, že má takovouhle hodnotu, nebo jste si unsetli a pak jste otestovali ten zbytek. Pak od testu 2.2 přichází třída expect. A vy místo, abyste testovali konkrétní hodnoty toho pole, tak si tam dáte jenom třeba test typu. Vám je jedno, že IDčko bude 2345. Vám jde o to, aby to byl integer. Username může zůstat zachovaný jako v lowercase, testujete, to je konstantní hodnota. Heslo testujete, že jenom začíná na nějaký správnou přípravu, že to je ten hash, který vy chcete mít. Zbytek vás nezajímá. Kdy ten uživatel byl založený, je vám taky jedno, hlavně, že to je datetime a immutable. Podle mě velmi skvělý kus kódu, který se bude hodit při testování. Code coverage. Předpokládám, že už jste někdo slyšeli o to code coverage, co to je. Já jenom tady ukážu, jak se v testru code coverage generuje. Vy, když zkoušíte tester, můžete mu předat parametr coverage na cestu k souboru, kam ten coverage bude uložený. A coverage source, to je adresář, který má být v tom reportu pokrytý, cestu k testu a vypadne vám něco takového. Vypadne vám jeden jediný HTML soubor, ve kterém máte vylistovaný seznam těch souborů, který v tu danou chvíli byly spuštěny, byly načtený, ten kód byl proveden. Pokud byl kód proveden, je označená řádka zeleně, pokud nebyl, je označená řádka červeně. Pokud ten kód nelze načíst, tak některý ty coverage engine ho označí jako šedě, ale to je asi už nepodstatný. Zkrátka, takhle to vypadá. Testování ještě dělá výstup do XML, což je lépe strojově zpracovatelný. Existují služby, které vlastně třeba z Trevisu, vy si pošlete code coverage a služba vám oznámí. Ale snížil se ti procentuálně code coverage, zvýšil se ti procentuálně code coverage. A novinka. Novinka, vezmete testru, že ten parametr coverage source je opakovatelný, hodí se to, abyste... Vy chcete, aby v tom coverage byly třeba jenom kód aplikace a kód knihoven. Nechcete, aby tam byl kód těch testů, to je vám k ničemu, že ty testy jsou pokrytý. Můžete prostě uvést víc adresářů. Tak, další pro kód coverage novinka, podpora pro rozšíření, který nevím, jak se vyslovuje, co, tak prostě já si budu tomu říkat, já nevím, no. Tak rozšíření, který se nevyslovuje. Tak, to je nový rozšíření. Je vysloveně napsaný jenom pro ten code coverage, sběr dat, a z toho důvodu je taky velmi rychlý a je nenáročný na paměť, což se o některých těch enginech říct nedá. Například Xbox je pomalej, a PHP Debug SAPI pro sběr code coverage dat je zase docela náročný na paměť. Tester teda podporuje tyto tři enginey. Jak je vybrat? Dřív to bylo jednodušší, teď víc možností, tím je to složitější. Já jsem si udělal měření důkladný na kódu na testru a tady výsledek. Tak, nechám na vás, tedy vy si vyberete, asi záleží, komu reportujete, jak dobrý code coverage máte. Od toho by manager, tak bych asi zvolil PHP debug. Ale ono, to je spíš, to jsou takový zvláštní rozdíly v tom. Některý code coverage engine označí řádku require název souboru, že byla spuštěná, některý ji neoznačí. Pak máte třeba funkci roztaženou na víc řádků. Některý code coverage engine označí uzavírací závorku, že byla spuštěná, některá nemá. Důležitý podle mě je si vybrat jeden, který budete používat. Já osobně bych volil ten, který se nevyslovuje. A mě, když zůstanete, vy hlavně potřebujete vědět, když upravíte aplikaci a zmíníte testy, jestli se vám ten coverage změnil, jestli je vyšší nebo nižší. Takže když si zachováte jeden, jedině dobře.
No a to je ode mě všechno. Já jsem se dokonce vešel. A jsme doufám. Tak a opět tady máme okénko pro dotazy. Tak okénko se pomalu zavírá. A je zavřené, ano, takže díky. Díky Milo Gulovi. Ano, bylo to úžasné.